dáme si skvělou hru Spice Team. Taková krásná oddechovka, když se nudíte. Jsem zbedlý to nějaký belema. Je to pro více hráčů, můžu vás hrát, já nevím kolik, 8? My jsme 2? Nebo 4? Opravdu doporučuju, pro celou rodinu. Skvělá zábava. Nejvíc jsme se dostali do 9. kola, zkusím se dneska překonat. Yeah. Tak. Vypustí transformátor. Jo. Tak grill, spustí. Zapnout analyzátor. Navíjat, aktivovat. Nastavení gen na nula. Deaktivovat, rentgen nula a deaktivuj navíjak. Zahřát oxid. Zvon a oxid, máš taky ty. Vypustí transformátor, mám já. Výpěr prostor. No a teď jsme právě se dostali do druhého kola. Equalizer, aktivovat. Deaktivovat, equalizer. Co pout nakopáváš? Ano, všichni zatřás asteroid. Nastav fibrilátor na 2. Fibrilátor na 2? Přičicháváš. Jumpload nakopáváš. Valící si kráječ. Fibrilátor na 0. Valící si kráječ dnout. Jumpload nakopáváš. Všichni zatřás asteroid. Nastav modul na 2. Hyper prostor. Sektor 3, zatím pohodička, ale dobrá. Klaxon, nakopnout. Vypustit diferenciál. Vypustit grill. Prevence na 2. Prevence na 1. Zapojit stabilizátor. Nemám. Akcelerátor, smíka, mám. Nakopnout klaxon. Vypnout diferenciál. Nastav sloup na 6. Spustit komín. Nakopnout klaxon. Prementákom na 0. Sloup na 1. A dámy a pánové, přátelé, jdeme do 4. kola. Magnetická bouře na obzoru. To je špatně. Ups. Komín. Spustit regulátor. Zapojit termometr. Sklizovač. Termometr taky. Odpojit. Simitátor na 2. Odpojit termometr. Nemám simitátor. Mám já. Odpojit co? Termometr. Recedník. Vypnout. Upnout. Odpojit sklizovač. Komín vypnout. Nastav defibrilátor na 6. Preventátor na 3. Zapojit termometr. Svařovač. Zapnout. Spustit komín. Regulátor. Spustit regulátor. Preventátor na 1. Zapojit sklizovač. Preventátor na 1. Sklizovač. Modulátor na 2. Přerušit regulátor. Modulátor na 2. Nastav sklizovací regulátor na 5. Cedník. Upnout cedník. Preventátor na 3. Odpojit sklizovač. Cedník. Vypnout komín. Zvýšit defibrilátor na 6. Zvýšit defibrilátor na 6. Mám svazovač. Asteroidčík mi zatřást. Svazovač vypnout. Asteroidčík mi zatřást. Odpojit termometr. Termometr. A ne. Hyper prostor. Pětka! Teď to teda bylo, ježišmarja.
To jsou hvězdy, to jsou znaky. Nastav houpající inkubátor na 4. A ty na 5, a máš to ty? Na 5. Nastav planetu na 1. Nemám, jo. Máš. Otevřít legurátor. Ponořit, nebo zpět? Otevřít. Jo, houpající na 6, inkubátor. Houpající inkubátor na 0. Na 0. Mně to nejde. Nastav na 1. Planetu na 3. Otevřít planetu na 1. Spustit generátor. Výrazný drengen. To mám já. Houpající inkubátor na 7. Otevřít legurátor. Legurátor. Houpající inkubátor na 1. Ukázat transformátor. Houpející inkubátor na 1. Zapojit něco. Paňáčka na hlavě tam nějaký. Mám. Zapojit paňáčka. Regulátor. Otevřít regulátor máš ty. A jo. Nastav naviják na 3. Přerušit generátor. Naviják na 3 mám já. Generátor přeruším. Spustit generátor. Nastav naviják na 0. Nemám já. A z které těch níze přes. Pohoda, lahoda. Jdeme do šestky. Tyhle, tyhle znaky, to je tak hrozný. Jeden. Zapojit restovač. Restartovač. Zapojit páru, nebo něco takového. Modul. Odpojit restovač. Čím začás astrojit? Odpojit restovač. Mám. Aktivovat senciometr. Aktivovat. Zapojit sedícího a stojícího panáčka. Aktivovat nějakou kolečko nahoře panáček. Jo. Zapnout areál. Nastav panáčka na 3. Nějakýho, co je pro nějakým strojem. Jo. Deaktivovat seismometr. Odpojit vaření, no. Zapojit drstovač. Nějakýho panáčka na 1. Odpojit panáčka, co sedí a stojí. Nastav spruchu na 2, nebo co to je. Modul, vyřadit modul. Spruchu na 3. Zapojit 2 L, nebo co to je. Nemám, jo, mám. Spruchu na 3, ano. Nastav 4 takový spalovat na 5. Nastav 4 takový spalovat na 5. No. Zapojit panáčka a co sedí. Vypadá prostor. Tyhle, tady to bylo těžké, občas tam máte znaky, občas to tam padá, občas to tam jiskří. Prostě běžíte loď, každý má nějaký úkol a musíte rozhodnout. Tyhle. Zapojit počítač. Modul na 3. Nemo, jo. Modul na 0. Upravovat software, červidíra, všichni otočit. Spustit rengen. Zapojit opasek. Modul na 1. Rozstřihnit zámek. Modul na 1. Nastav lubrikant na 1. Lubrikant na 1. Talíř na 3. Aktivovat kolík. Mám počítač, odpojit počítač. Jo, mám. Spustit rengen. Transformátor, vnucovač. Spustit rengen. Inkubátor. Spustit rengen. Savý inkubátor. Transformátor, vnucovač. Modul na 2. Transformátor, vnucovač. Deaktivovat kolik? Mám. Lubrikant na 1. Mám já. Upravit software. Přerušuju savý inkubátor. Aktivovat kolik? Mám. Zacvičit lokátor. Lubrikant na 3. Lubrikant na 3. Lokátor. Spustit savý inkubátor. Zapojit lokátor. Počítač. Lokátor. Zacvičit kolik? Vložit zámek. Ano, vložím. Transformátor, vnucovač. Já nemám. Kdo mám? Nastavím lubrikant na 0. Savý inkubátor. Přerušit. Odpojit počítač. Vložit zámek. Odpojit opasek. Transformátor vnucovač. To bylo. Vypadá prosto. To bylo těžké. To bylo jen tak. Jsme v osmice. Náročné, náročné. Tohle ne. Červí díra všechny otočit. Zapnout metr. Zapnout metr. Všichni otočit červí díra. Červí díra všechny otočit. Krystalický optimizátor. Aktivovat štřikováč. No to nejde. To máš ty. Očkovat opasek. Zapnout písk. Mám vypnout metr. Vypnout písk.
Přemýdě, až měl točit. Vypnout píst. A strojček měl třást. Přemýdě, až měl točit. Zapnout Petr. Vypouštěč. Opasek. Aktivovat opasek. Vypnout Petr. Přemýdě, až měl točit. A vypněme Petr, pak to? Zapnout solidní detektor, to mám. Očkovat opasek. Máš ty. Zapnout Petr, mám já. A stroj všichni zatřás. Vypnout Petr. Vypnout krystalický optimizátor. Všichni zatřás. Pumpovat přední. Mám. Solný detektor vypnout. Zapnout krystalický optimizátor. Rotační lak. Nemám rotační lak. Zapnout písk. Všichni vidět na otočit. Zapnout. Solný detektor. Zapojit hydrofobní replikátor. Všichni otočit. Hyperprostor. Tak, a devítka je naše maximum, dál jsme se nedostali, takže nám držte palce. Zavřít rozmotávač. Zavřít rozmotávač. Nemám nic takového, mám. Zapnout areál. Ovladač, aktivovat sírový ovladač. Nemám, je mám. Zavřít mám firovat na jedna. Červí další, otočit. Spustit kopí. Vampirza na maximum. Kdo? Vampiry, vampiriozer na maximum. Všichni za čas. Aktivovat vodič. Nevím, jo mám. Vypnout areál. Deaktivovat vodič. Rozmrazovat, zavřít. Spustit kouřič, nemám. Všichni zatřást. Zavřít rozmotávač. Ořád kohoutek. Nemám. Vampiriozer na dva. Spustit kouřič. Aktivovat vodič. Sírový ovladač. To mám. Volný znehodnovač na dvě. Aktivovat zapnout vektor. Kurva. A je po nás. Tak jsme se dáme dostali. Takže já jsem byl artikulací. Medaile za artikulaci jsem byl, no to nevím. Já.